Já jsem si to tady napsala tradicionalisté, progresivisté. Já jsem přesvědčena o tom, že tuhle rozmíšku do společnosti o to, jestli je někdo progresivní nebo jestli je někdo tradicionalista, vnesl zejména Andrej Babiš v roce 2013 nástupem do politiky, kdy začal tím, že ty tradiční politické strany, jak on o nás mluvil, tak dával do takové negativní konotace, že to je všechno, na co máme zapomenout, to všechno patří na smetiště dějin. Teď přichází on s úplně jiným konceptem, který tohleto. No a ten koncept se jmenoval Řídím stát jako firmu, což v důsledku vidíme, že opravdu se mu povedlo, když se podíváme na to, jaké benefity má, ať už z evropských či našich peněz a jak na to všichni doplácíme, tak ji jako svoji firmu řídí, akorát si myslím, že je špatně, že mu k tomu slouží celý státní a vládní aparát a to je ten obrovský střet zájmu.